Vážení, vítám vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme hru novou. A teď mám dělat co? Jděte se. Kládat ho. A já? Takže vážení, jdeme do plní hry. A další video. Je to pokoj, jak vidíte. Takže uvidíme. Jo, do toho. Kde jsou videa? Vážení, tak to fakt nejdu do toho. Do takové sumy. A další, tady jsem nechodil. Další. Tady si tady. Ne, to je moc. Dobrý, nech to. Tady se můžeš dole pak vybíhat. Jak vidíte, tak jsem to musel zdát, že to nešlo. Mluvám se vedle mne Filip, taky trošku natáčel dneska. Bylo to bowling. Jaký Filip si to špěduje? Nejsem Filip. Já nevím, jak se jmenuje, můj brácha prostě. A uvidíme, jak vyjde teďka kanasta. Nikoho nám nevyšlo. To do té sumy nejdu, vážení. Vážení, dneska se asi moc nezahrajem. Trošku dám něco monče. 2000? Já jsem tady dole. A teďka to. O, i když ne. Ty nejdu do toho. Dneska se moc zahrajem. Dávám poslední šance a pak si jdeme zahrát Šmoulové. Možná to pojmenu už Posetuleru a Šmoulové. Těžko by se mi tam hodilo, ale to tam nepadne. Tak se ukážte. Nejde to. Tak vážně, tak tady jsme skončili dneska. Tak pojďme ještě na Šmouly. Já bowling vám taky jednou ukážu. Možná, že i Hot Wheels, možná, že i MBBs. A my si zapneme Šmoulové. Rád jsem trošku za kamerou, jak asi všimnete si. Vážně to jsem nevyušuje Filip. Zahrám si tuhle hru a zahrám si tuhle, anebo tuhle. Tak asi si stávám tu soušumíme. Vážení, hnedka a ještě dneska vyjde u mne jedno video možná, nebo příště uvidíme, co vyjde dřív. Jak vidíte, tak jsem mi postavil most, takže tu mám pole. Domky jsem další dva postavil. Teďka Šmoula něco má zase, lupa. Ale teďka Šmoula se nějakou potku. Ať na celetko. Co? Na celetko. Taký? Tohle. Celetko. Že obchoduješ na dálky a tak dále. A ty to máš vymazaný. Jo, jsem si to asi vymazal. Dobrý. A zase nám to nějak poušuje. Ty chytkolínové.
máte. Hej! No, tak tady se jdete na krmy. Nebudu ubytovat šmouly. Musíme hrával žít. Tak co nám tady nabízíte? Že to říkáš? Políčko koupím ty. Vážně, že jo, koupíme tatkové políčko. Thanks. Ale nový šmouha. Tak to popua mi jde. Pokud jsme dalším levelu, tak co ty bychom poslali šmouly trošku, aby si tu zahráli. Co si Filipe teda stahuješ? Ty auta. Jasně, ne. To se teďka teďka šmoula. Ale domeček! Splníme to tatkové šmoulovi. Jo, taťko všechno. Tak tady už ho postav. Nový domeček! Neudělám živě. Ale to můžeš natáčet jenom okolo a tak dále. Jako kolo. Jak jako okolo. Nemůžeš jako co máš v tabletu, jenom co je okolo. Vážně, pojďme postavit domeček. Ale postavíme si bowling? Ne. Já trošku budu dávat za kamerou. No tady dávám na YouTube videa, se mám. Jo. Já jsem postavil nový dům. Jo, jde postavit vážně? A máme se někdo. Takže. Filipe, můžeš mi říct, jestli se ti máš moulí pěsnička líbí? Nemůžu, že víte, co by dívat. Kolik máš odběratelů? Zatím 0. A ty? Já 7. Ale já mám nový úšet, víš. Na jaký teďka natáčím. Taky se jmenuji Adam Kykolka. Jo a jeden mi, víš, že mě jeden YouTube poděkoval vůbec, za to, že jsem mu dal odběr. Že mu ve videu živem. Jen tak se ho oznamuju. No co? Vážení, mohli bych rychleji stavět, ne? Hlavně ten zelený dům. Ano, budu dávat teďka trošku za kamerou ještě víc, možná uvidíme. Něco jsem vás slíbil. Jo, ty lavám. Když postavíme vážně letiště, bude hotová. Letiště je tady. A víte co, vážení? Napište mi. Mám postavit bowling. Filipe, mám postavit bowling. A já si ho postavím. Jak to, že mi nenajde žádný to? Filipa Krkegu mě to nenajde. Vážně, než to pochopím.
manželou hubce. Vůček. Kde jsi? Začnete stavět nám i novou pilu, vážení. Vážení, to bude po dnešek asi všechno. Už si to stavuješ, co si ty stavuješ teďka. Vážení, to je dneska včera, ještě vám ukážu, na co se můžete brzy těšit a... To jsme věděli, než mi navést. No, žádná. Vážení, tak to budeme muset hledat. Jo, se podívej. Budu to muset hledat. A vážení, tak mi to nakonec povolí popsat. Takže... Je to super. A já si bál. Super. Hot. Bál multiplayer. Vážení. Kdybyste někdy chtěli sem námi si zahrát. Všechny. Ale ne na počítači, ale na tabletu nebo na mobilu. Ano, je to tak vážení, jak tady můžete vidět. Na začátek nás to zase bude poučovat, takže... Taky vážení, ale... Ono se... Ty houšky si dovez. Jo? Ano, vážení. Možná si... To už vypni. Jo a čau lidi. Já jsem Filip Krikotka a dejte mi odběr. Vážený, Odběr. vážený, žádného nenajdete, ani já ho nemůžu najít. Takže to je dneska všechno. A doufám, že se vám to bude líbit. Možná si stáhnu ještě tuhle hru. Hrával jsem ji, taky bychom si A mohli když tak nám napište do komentářů, jakou hru si máme stáhnout. Tak ještě vám stáhnu tuhle hru a máte se na to těšit. Takže to je po dnešek vše. Možná tady to donucím Febovi, aby si taky stáhnu, aby jsme mohli hrát online. A to je po dnešek všechno. Děkuju vám za pozornost. A nazdar. Čau, čau.